Milí přátelé, ahoj, tady je Mína Šťastná, šťastnilidé.cz. Právě se vracím z koupelny a koupelna je můj hrad, pokud já batikuju, máchám trička. A teď jich tady mám plný košík a tak vám chci ukázat, jaká krásná trička se mi teď povedla. Pojďte se podívat. Někteří z vás se nás ptáte, čím my se vlastně živíme, co my děláme, jestli třeba jsme v důchodu, že máme tolik času, že jsme pořád na zahradě, tak přátelé, ne. Vy, kdo nevíte, tak máme e-shop s tvořivým zbožím. No a jednou z věcí, které tam máme, jsou právě batikovaná trička, která vytváříme. A dneska já tady mám hlavně dětská trička, mám tam i dámská, i pánská, tak si je prohlédneme. Tak a trička já si dávám sušit takhle tady pod strom. A první tričko, které máme, je dětské, duhová spirálka. Tak co tady máme dál? Takhle maličká tričánka, dětské, tomuhle říkám sluníčko. A tohle zrovna na 6 let, máme asi tak od 4 do 12 let ta dětská. Takže i na malé a na větší děti. Tak, tady tričánko taky na 6 let, růženka. Jsou roztomilý ty dětský. Tak, další. Tričko Pepíček. Ne, to je tričko duhový spirit, tomuhle říkám. Na 4 roky, naše nejmenší tričko. Ale samozřejmě, že ho může nosit i Pepíček. Tak. A duhová spirálka zase. Tak tohle je velký tričko. Na 12 let, tak to je naše největší. Tak tady vidíte vedle sebe nejmenší a největší tričko naše. Na 4 a na 12 let. Tak. Tak pokračujeme. A tady už je dámské, hele, to je krása. Taková magentová barva, ostružinová. To je pěkný. Tričko Sojka. Tričko Sojka, no tohle ještě nevím, jak se bude jmenovat. Asi ostružina. Nebo magenta. Tak, tady tričko. Duhová fantazie. Víteček bude vymýšlet své srandovní názvy. Mohlo by se jmenovat Hafík. Proč Hafík? Podle toho, co zrovna se tady ozve, tak se zrovna ozval Hafík, víš? A tohle duhové tričko je zpěv ptáků. Přesně tak. Tričko zpěv ptáků. Tak. Ještě tam bylo tričko motorista, ale to jsme zapomněli. Tady lesní tričko. Zelená spirála. Tak. Tady mám ještě jedno zelenkavé. A to je pánské XL. A tak tady vidíte, že pokud byste chtěli na pány a na dámy, na děti, na celou rodinku. To je tak, pro rodinu zelených tohle, jo, jo? Tak můžeme udělat i pro rodiny nebo pro školky, aby měli všechny stejné. Takže, co dál? Ale taky zelená. Tak tady ještě jedno dítko do rodiny zelený. Tak. A teď tady mám krásné sluníčkové, dámské sluníčkové. To je teď oblíbené na jaro, tohle sluníčkové. Tak. A další sluníčkové. Většinou, když si někdo objedná trička a řekne, že chce nějaký vzor, tak já udělám třeba 2-3 a aby si ten člověk mohl vybrat, které se mu líbí. No tahle mi vyšla teda dost podobně. Ale zase je to trošku jiný střih. Tady vidíte, že tohle má takový silný
okraj, tohle je víc vystřižené, tady víc vypasované, takže no, máme i různé střihy, takže vždycky dávám ráda i vybrat. Tak, co tady máme dál? A pak tady máme dál kocourka. Takže tričko Žofínek. Hele, to by se na něj i hodilo. Tričko Žofínek. A tohle nevím, jak se bude jmenovat, to bude asi Happy. Takže tričko Happy. Takže tričko Happy. A co tady máme dál? Tohle je taky Happy tričko. Spirála No Name. Tak. A tady dámské. Jú, to je krása. To bych si mohla nechat pro sebe. Andílek. Tričko Andílek, jo, to je dobrý nápad. Angel Waves. Tričko Andílek. Tak a teď tady máme další oblíbený motiv. Tohle je tričko, kterému říkám slunce na nebi. Vidíš ty paprsky, Víťulo? To je slunce na nebi. Koukni na ty paprsky. Tak. A ještě jedno sluníčko na nebíčku. A tohle je taky na objednávku, takže jsem zase udělala dvě, aby bylo na výběr. Tak. Tak a pokračujeme v krasojízdě. Ještě něco málo tu je. Mino, už brzdí, už nám končí šňůra. Ještě máme trochu místa, ještě můžeme. Tady modrásek, to je pro rodinu modrých, ale mám jenom jedno, myslím. Pro rodinu modrých. Tady je modré, hele, to je taky andílek. To bych se taky mohla nechat pro sebe. Tričko andílek modrý, blankitné nebe. Tady mám pěkné tričko, tohle mám ráda, tenhle vzorek. A to by tě nenapadlo, Víťulo. Tomu já říkám chrpa. To by mě fakt nenapadlo. Tomu říkám chrpa, prostě modrá na zelené trávě. Mm. Takže tričko chrpa. Ale samozřejmě může být i pro pány, tohle je dámská varianta. Chrpák. Ale... Chrpák. Tak. Jaký malý se ti tam vejde? Malý? No to asi. Jo, tohle se sem vejde. A tohle to tričko růžovoučké. Magentové pro děti, taky pro holčičky. Tak, hele, už finišujem. Tady máme duhovou spirálku. Tričko velikosti S, pánské. Jinak máme trička od velikosti S až do 5XL. Takže trička pro hubeňoury i pro slony. Ovšem 5XL pouze na objednávku. Jenom na objednávku, no. Ale taky jsem měla... Pak už jsou jenom stany. Jenom sloni a stany. Měla jsem pána, co si objednala si v 10 triček 5XL. Že když už, tak už. Tady máme zase růžovoučké pro holčičku. Taky na 4 roky. Tak. No. A posledních pár kousků, tričko duhové, tomuhle říkám barvy čaker, že to je podle barev čaker, takže spirituální tričko také máme. A tohle je moje oblíbená, můj oblíbený cik. Vzor, duha cik cak. Cik a cak. Cik a cak. Takže takhle. Cik cak. To se mi líbí. Taký extravagantní strakatý. A tady mám ještě jedno sluníčko. Sluníčko dámské. Takhle. Tak. A poslední. Poslední tričko dneska, duhový spirit, na 4leté děcko.
Není to tričko mladý motorista? Může být. I mladý motorista může mít duhový spirit. Tak jo, tak přátelé, to je naše dnešní přehlídka vatikovaných triček. Doufám, že se vám má trička duhová líbí. A pokud i vy byste chtěli takové krásné batikované tričko, můžete nakouknout do našeho e-shopu, který se jmenuje... Jak se jmenuje skřítku? Který se jmenuje tak, aby se to dalo dobře zapamatovat, a sice duhové tričko. .cz Duhové tričko.cz. Tak jo, přátelé, tak mějte se krásně a my se uvidíme brzy u dalšího videa. A pokud byste chtěli nakouknout do našeho e-shopu, tak odkaz dám do popisku a je tam ostatně pod každým naším videem. Mějte se hezky, hezké jaro. Ahoj.